Strana 8 nadepsaná úhel a před druhým cvičením další žlutý rámeček s informací o úhlech. Body, které náleží vyznačenému úhlu BAC. Aha, jsou to body X. Takže já se podívám na vyznačený úhel BAC. Je tvořený ramenem, které tvoří polopřímka. AB a druhým ramenem polopřímka AC a bod X leží tady uvnitř toho úhlu. Bod Y také náleží úhlu, protože je uvnitř. Bod C leží přímo na rameni, takže rameno úhlu patří k úhlu. Stejně tak bod D. No a bod A samozřejmě, protože to je vrchol úhlu a vrchol úhlu také patří úhlu BAC. Body, které nenáleží vyznačenému úhlu BAC, bod S, bod T leží mimo ten vyznačený ostrý úhel. Tak fajn. Jdeme na druhé cvičení, přečteme si zadání, rýsujte do sešitu podle zadání, přečteme si ho. Narýsujte ostrý úhel KLM a vyznačte body R, který náleží úhlu KLM a bod S, který nenáleží úhlu KLM. No, takže co nejdřív náčrtek. Tak, a jedeme zadání znovu a budeme rýsovat nebo načrtávat nejdříve, co tady je za informace. Ostrý úhel. Takže to je takový ten zobák ptáka. Ostrý úhel. Ten se jmenuje KLM. Pozor, začnu tady netradičně zprostředku, protože L je vrchol a to je tady. To je tento bod. No a tady K je na jednom rameni polopřímka LK tvoří jedno rameno úhlu a M na druhém rameni. Polopřímka LM tvoří druhé rameno úhlu a toto je úhel KLM. A teďka body R, ten leží, takže já můžu bod R narýsovat tady dovnitř anebo na nějaké rameno, takže raději, ať je to jasně vidět, že náleží, tak tady pod R, který náleží úhlu KLM a bot S a nenáleží, tak ten bude někde takhle bokem. Tak já, já přesně vidím, co mám rýsovat, takže se mohu pustit do konstrukce. Tak beru si pravítko, rýsuji jednu přímou čáru, ze které bude jedna polopřímka a teďka druhou přímou čáru. Má to být ostrý úhel a pozor, vy vůbec nemusíte tady dělat tu špičku, radši když to přetáhnete. Takhle to nerysujte. Lepší, když to budete rysovat takhle. Uvidíte časem proč. Tak, začnu od vrcholu, takže to je tady ten průsečík. Tak, teďka jeden, Jedno rameno polopřímka LK, druhé rameno polopřímka LM a mám už úhel KLM, vyznačím obloučkem. No a nyní bod R, který náleží, a bod S, který nenáleží úhlu. Tak, zápis. Co jsme narýsovali? Narýsovali jsme. Úhel KLM. Dále jsme narýsovali bod R, který náleží úhlu KLM, a potom ještě bod S, který pozor, teď jsem to tam spletl, takže si to opravím tu značku. Tak, takhle, tak do obloučku. Nenáleží úhlu KLM. Ze zvědavosti se podívám na řešení, tak něco podobného. Jasně, tady to rýsovali do špičky, ale já si myslím, že takhle se vám to bude rýsovat daleko lépe. Tak fajn, takže jsme si připomněli, jak se rýsuje ostrý úhel a body, které náleží a nenáleží úhlu, no a B a C bude v dalších videích.